Dobrý den, vážení a milí přátelé. Já jenom narychlo, máme tady kočičku Míňu a Míňa je holčička, která pochází ze sousední vesnice. Není stará, není mladá a je to kočička, která má vypoulené očičko a přátelé, protože ona tady ještě není zvyklá. Já se budu muset takhle zabezpečit, aby Míňuška neskákala ven. Čekají operace odstranění očička. Máme za sebou krevní zkoušku, která byla dobrá. Teďka má holčička hladovku a budeme se chystat na operaci očička. Kočička vlastně je jeden z tvorečků, který pochází od pána, který bydlí ve vedlejší vesnici a kterému teďka pomáháme a běží na něj velké přání, přátelé. Vybíráme na kočičky, které tam habadějí, které průběžně kastrujeme. Jsou to tady ty naše ferinky, fifinky, kočičky, které prostě kastrujeme a v minulosti lucinky a lusinky a bobinky a prošlo nám už vícero kočiček od pána útulkem. Matez nedávno, ten našel domov a budeme se snažit některým z těch kočiček najít nový domov a každopádně tam teďka probíhá i velké očkování, jsou tam koťátka, budeme postupně přijímat kočičky, některé se budou vracet, některým budeme hledat nové domovy, je potřeba staršímu pánovi pomoct a ty kočičky tam řešit, očkovat, odčervovat. Je tam spousta práce a my vám velice děkujeme. Děkujeme za všechny ty kočičky. A nebo v minulosti i Míša s vypouleným očičkem. Jo, i kocourek Míša, který byl v našem útulečku, odstraňovalo se mu očičko, tak tady máme teďka kočičku Míňu. Takže přátelé, myslím, že Míňuška to videjko ukončila sama za sebe. Je to krásná holka. Vy se mějte parádně. Děkujeme. Naschledanou. Ozveme se zase a budeme určitě s váma v kontaktu a budeme vás informovat o tom, co a jak a co a mějte se parádně. Naschledanou.